Jako první já začnu teda s tím jedním litrem vody. A pokusím se teda nějakým způsobem předat k fasíci banánové víno. Je to úplně teda pod vrchem. Už se mi to asi dotýkalo i toho víčka. Takže zkusím to teda nějak předat. A je, je. A je, je. Tak to bylo trochu načekáno. Nevím, jestli to uvidíte. Ale asi se budu muset pustit do uklidu. Takže jsem uklidil, ale přiznám se, že tohle to jsem fakt ještě nikdy nezažil. A ani by mi to teda ve snu nenapadlo. Vzal jsem takhle z jednu nabíračku a najednou na mě vytrskal gejzír. A vytvořilo se tady evidentně takový banánový špunt. A gejzír nenechal na sebe dlouho čekat. Takže a já to teda předám tečkom do demižonu. Pomůžu tomu, zkusím to protlačit a zalít teda i tou kvasící šťávou. Takže asi si myslím, že jsem udělal dobře. A že to předám teď do toho 20-litrového demižonu. Jednak kvůli tomu, že s tím budu moct míchat. A jednak kvůli tomu, že ten špunt se mohl dřív nebo později uvolnit. A bylo by to asi teda zajímavější. Jenom to teda budu muset nějak dostat do toho demižonu. Asi si pomůžu nějakým způsobem vařeškou. Každopádně voní to teda úžasně. Takže teď už jenom kvasná zátka s rourkou. Ještě to trochu promíchám. Ta pěna se tvoří opravdu docela dost, takže poručím určitě pochušit podstatně větší demižon, než je plánované vyslatné množství toho vína, takže byť teďkom mám v plánu nějakých 7-8 litrů vína samotného, tak ale kvasit to budu v 20-litrovém demižonu. Dneska je to 14 dní, co jsem založil tohle banánové víno. Ani jsem nestihl natočit ten průběh toho samotného kvašení, víceméně jenom ten začátek. Jak můžete vidět, tak víno už téměř nepracuje a voda v té zátce se skoro nehybe, takže přišel čas dneska vzít a to víno předsedit od těch banánů. Máme už pobouřené kvašení. Změřím cukr, ochutnám a uvidíme, co bude dál. Nebudu řešit to, že se mi to zamíchá, protože to stejně cedím. Nevypadá to teda moc hezky, jo? Vypadá to docela nechutně, ale
Voní to hezky po banánech. No a ještě trocha mi tam zbyla, co se mi nevlezla do toho belíku, takže škoda o to přijít. A stejně to z toho demi, že nám musím dostat. Určitě to nebudu mačkat, protože to víno by se zbytečně dlouho čistilo, takže to necháme jenom 5 minut takhle okapat. No a ten zbytek teda vliju tomu původnímu. A přišel čas změřit cukr. No jak můžete vidět, tak cukr je v tuto chvíli na nule. Částečně to samozřejmě ovlivní alkohol, ale měli bychom být teď na nule. Takže ochutnám a uvidíme, co dál. Zkouším teda změřit i alkohol a v tuhle chvíli jde vidět, že bych měl mít 12% alkoholu. A může to odpovídat, protože jsem vlastně nakonec ještě přidal 1 litr vody, takže ten původní vypočet mi nemusí sedět. Určitě ale budu chtít ochutnat, takže dám si trochu do skleničky. Vůně je docela intenzivní, což je jenom dobře. Chutě vypočítám, že to nebude zrovna dvakrát velká sláva, už jenom kvůli tomu, že tam nemám žádný zbytkový cukr. No a v téhle fázi bych řekl, že chuťově ten banán možná není tak výrazný, jak jsem si představoval, ale je ho tam cítit dost. A přijde mi to takové hodně ploché. A jako kdybych pil skoro čistý alkohol s příchutí banánu. Není to, na co jsem zvyklý, to, jak běžně víno chutná. Jako vždycky, ta chuť se samozřejmě ještě může změnit. Ale v téhle fázi nechce se mi tlačit tam víc alkoholu. To by bylo na škodu. Ale zároveň chci, aby to bylo sladké, protože to k baránu patří. Takže přidám tam něco málo cukru. A myslím si, že výborně by se k tomu mohl doplňovat med. Takže ukořistím ženě trochu medu a rozmíchám a ochutnám. Počítám, že to ještě určitě pracovat bude, že ten cukr, který tam teď přidám, tak že ty kvasinky si na něm asi trochu ještě pochutnají. Nicméně, budu ale opatrný, takže začnu nejdříve s tím medem a až po tom, co ochutnám, tak se rozhodnu, kolik tam dám cukru. Takže dám tam teď 4 lžíce medu. Druhá. A důkladně to teď rozmíchám. No a vyzkouším. Je to trochu zajímavější, ale ještě to není ono. Takže ještě ukořistím 2 lžičky, respektive 2 lžíce. Hlavně neříkejte ženě, že jí budu med. Tak a další zkouška.
to i trochu sladší, když ne o moc. Takže zkusím přidat na začátek takových 200 gramů cukru, vzhledem k tomu, že mám cirka 10 litrů toho vína, takže 200 gramů cukru, 20 gramů zbytkového na litr. A bude to ještě pracovat dál, bude se to čistit. S cukrem už se nebojím, ten je můj, takže přidám teď 20 deka. Zamícháno a teď už nechám víno pracovat dál. Po třech týdnech zapomnění přišel čas na stočení. Takže se podívám, co mě tam čeká za překvapení. Víceméně ty tři týdny jsem přemýšlel nad tím, co tomu chybí. Přišel jsem na to hned skoro na začátku, že by se tam hodil vanilkový lusk, ale překvapivě se mi nedaří vůbec vanilkový lusk v celku sehnat. A že bych teda úplně nějak extrémně potom pátral, ale nějak na něho nemůžu v obchodě narazit. Takže uvidíme. No jak můžete vidět, tak po těch třech týdnech zapomnění přišlo docela překvapení a tím je téměř vyčištěné víno, takže já to rovnou vemu přes cedník. Přichytím si hadičku, tak ať si to zbytečně nezmířím. A pustím to přes jemné sítko. A teď už budu muset dávat opravdu pozor, abych nenabral ten kon. Trochu nabrat můžu, ale budu se snažit být opatrný. No a tady už můžete vidět stočený výsledek. Přeliju to zpátky do toho 10-litrového balíku, protože 10 demižon teď nemám volnou. A to pro vzdušení pomůže tomu, aby se to ještě rychleji vyčistilo. Zkazit se to, myslím si, že určitě neskazí, protože alkoholu tam bude určitě dost. Jak jsme na tom s cukrem, zjistím hned zápětí. Překvapivě čistá nula. Takže dosladím. No ale ještě předtím jsem si nabral trochu vína do vínoměru a zjistím, jak jsme na tom s alkoholem. No, ukazatel se nám zastavil na nějakých 16% alkoholu. Takže jsem zvědavý, jestli je to realita, nebo jestli je to nějaké zkreslené měření. No a teď už k samotné chuti.